Moje jméno je Ryan Cutter. Co si to provedl? Ty zrůdo! Ale proč já? Jsem přece pro společnost důležitý. Ne, tohle je špatně. Tento svět končí. Bojujeme tu již pouze o to, abychom mohli ještě nějaký ten čas žít. Teď už nemá kam utéct. Tohle je naše šance. Ano, a možná jsem byl magor už předtím, ale svým způsobem se mi to líbilo. No a nyní jsem konečně někdo. V tu chvíli jsem to poprvé ucítil. Hněv Adaly. Tati! Dělej, co musíš. Já to dokončím. Jen bych po tobě chtěl jednu jedinou věc. Vyřiď prosím Katerimu, ať se o mě postará. Bez něj to nedokážu. Nový svět plný monster, magie a neomezených možností. S ní jsem ale taky stvořil novou hrozbu. Ta hrozba si byl ty, Toro.